User joined your channel. Switch. User joined your channel. No! On je taky v tanku! Ježiš! Filipe, proč to tak nedáváš ten Battlefield? Čo, hej, já jsem to dával, vole, teď dělám pičoviny, vole. Pičol! Ty kokot! Já ho tam vidím! A já to prostě nestřelím tam, ty vole. 29. úroveň. Kemper, ježišmarja. No, to chce Fridonovi v teple, já to vím. Pičo, jsem měl skoro 19, pičo je 19.5, vole, mám 19.14, vole. Pičo, tank, ne! Střílej po mně! Šmehla, vole, někdo, to je jedno. Pičo, tank! User joined your channel. Ježiš, už je tady ten Klement, ty vole! Ne! Kripl, všech kriplů přišel! Ne! Proč, ty vole, tady? To hovado! Proč přišel, ty vole, proč? Ty zámošík, vole, proč? Šperku! Hovado! Petře! Nešukej tam ty tlustý kurvy, vole, kočky! Zabil tank! On mě poukne a napiš mi čusy. Tak si to zpráv do prdela. Kurva. To by mi nesměl nahánět tank nějaký spičený, vole. Sprav si to, ty teplouši, kurva. Drž hubu, vole, buď tě Ale rozumí, ne vole. ty smrde, dáme ten smrd. Drž hubu též, vole. Smrde, vole, drž hubu. Teď, vole. Držte huby všichni, vole. Můžu Hele, mluvit píďa. jenom já. Čum, prosím, čum. Píďa mi poukně, jo, čum, to se posereš. Každopádně to teďka tak 2 týdny moc nemůžu. Jo! 2 týdny, vole! 2 týdny tady nebude! Jak to? Píďa musí zamakat na bakalářce. Jakože moc nebudu hrát, no ty piču, vole. On tady nevadí, bude ne? na tom TSku. No právě, že na TS budu, na TS budu 24/7! Čum, jak to poruším, jo, Píďo? Čum, nebudeš User was 24/7. kicked out of your channel. User joined your channel. Mami. On vylezl, on si mě všiml. A jmenoval se skoro jak Hakan, ty. Dej to, kurva, dej to tam! A asi, vole, z jedné šance, vole. To budeš dávat zase. Ty jsi dostal tyčku, vole, tyčku jsi dostal, vole. Ale ty jsi dostal, vole, kloze 10 šancí sám na prázdnou. Channel switch. Jdeme z tohohle serveru. Ale jo, jdeme na zajíp. User left your channel. User left your channel. Dobrý, ale se netrvá! Běž, ty kokote, vejšiv do píči! Hej, vole, neběhá, vole, neumí běhat! Ne, on je za mnou! To je píča, vole! Jdi do prdele!